Cestující. Vlak Eurocity číslo 117 Silesia společnosti České dráhy ve směru Praha-Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Chaupky, Vodzislav Slsky, Rybník, Tychy, Katovice, Sosnověc Govny, Dubrova Górnice za, Zavěrcije, Voscizová Ponoc, Opoc Znopoudnije, Varšava Zachodnija, Varšava Centrálna a Varšava Vschodnija pravidelný odjezd ve 14 hodin 23 minut.